Čau. Čau. Ahoj, tak i letos jsme se rozhodli vám natočit vánoční přání. Je to takový shrnutí za ten rok, co byl, takže o tom přání vám trošku řekne Michal. Přání moc pěkný, určitě se vám bude líbit. Dali jsme se s ním strašně moc záležet, hlavně s tou písničkou, kterou vytvořil Honza. No, vymyslel, pak jsme ji společně naspívali, tak doufám, že si užijete. A co se týče videa, tak vám řeknu to. Tak to je takový souhrn všech akcí, které jste s náma zažili, prožili. A taková pozvánka na další akce, které se budou konat v dalším roce. A tímhle bychom vám chtěli popřát šťastný a veselý svátky a hodně úspěchů v novém roce, ať se všechno zadaří a hlavně ať jste zdraví. Čau. Čus. A to jsou svátky, není to lehký, zazývat přání, přání vám všem. Joho, vykřičím můj purpur, joho, naleju ti rumán, joho, nechám to lehký, šťastný, veselý, vám všem. Tak si je užijte, jo, užijte. Zvedni hlavu a koukni na strom, jak hezky svítí, jo, hezky svítí. Jo, nový rok bude peklo, jo. Rumovka přeště všechno, joho, užijte si to taky, zdraví, štěstí, žádný nervy a hlavy. Máte my dva, jo, my dva.